Ahoj, děti, podíváme se na stranu 48. Je nadepsána pamětné násobení pomocí rozkladu. Úvodní žlutý rámeček mě představuje příklad. 42x5 to jde pamětně? No asi ano, když to tady je. Takže je tady ukázáno, že první činitel je rozložen na desítky a jednotky, a potom. Postupně vynásoben druhým činitelem. Takže 40 krát 5, 4 krát 5 je 20, 0 k tomu 200 plus násobení toho těch jednotek 2 x 5, 10, 200 plus 10, 210. Hm, to by šlo, takže se na to podíváme. První cvičení zadání vypočítejte, tak jdeme počítat. 48 krát 7, takže rozloženo na desítky jednotky 40

tady těch příkladů. Chviličku si přerušte video a vypočítejte si tyhle ty dva příklady. Máme? A poctivě? Tak fajn. Tak já si zkontroluji i to svoje. Tak jak to bylo tady? 50 x 9, 5 x 9, 45, 0 k tomu 450, 4 x 9, 36, 450 plus 36, 486, 6 x 3, 18, 0 k tomu 188 x 3, 24, tak a to je 204, jo? Rozumíme, tak jdeme dál. A pozor, takže tady si to nejdříve ukážeme. Tak, 15 x 7 rozdělím na desítky a jednotky a postupně vynásobím. Desítky, 10 krát 7 rovna, jo, rovná se plus, bych zapomněl na jednotky. 5, krát 7, tak, 10 krát 7, 70 plus 5 krát 7, to se rovná 35, 70 plus 35 rovná se 100, 105. Tak a já tady vidím dalších pět příkladů, které si můžete vyzkoušet vy. Takže znovu přerušte video a něco vypočítejte. Máme? bezva. Tak se podíváme na řešení, já jsem to vypočítal dobře, takže tady 90 x 5 plus 8 x 5. A když jste to sečetli 490, zkontrolujte a podíváme se na další příklady. Máte? Ještě jsou tam nějaké chyby? No tak, se podíváme na další příklady a znovu si to ukážeme. 34 x 5, tak rozděluji na desítky a jednotky. 30 x 5, a teďka nezapomenu, plus 4 x 5, násobení má přednost, 3 x 5, 15, 0, k tomu 150, plus 4 x 5, 20. Tak a je to 150 plus 20, 170. A teď zase vy. Přerušte si video a dopočítejte tuto stránku. Máme? Bez va. Takže si to zkontrolujeme. Můj výsledek je správný. A co vaše? 392. Tady jsou dva stejné. Hmm. 612, 213, 108. Máme? Tak pokud už tohle to umíte, nemáte tady chyby, no tak umíte, co umíte? Pamětné násobení pomocí rozkladu.